Juku ten gól chytila, napadlo vás, že nebude uznalý, nebo jaké to jsou? Já jsem se ani tolik neradoval, já jsem tam to postavení, i když to je relativně daleko, jak se mi zdálo, že Moja byl jako v situaci, kdy byl za těma obráncema, takže jsem spíš čekal, říkám, díval jsem se na kluky z lavky, a tam všichni se radovali a tak jsem měl jako vnitřní pocit, že to možná nedopadne, takže nakonec nedopadlo, nevím, o kolik to bylo, neviděl jsem tu situaci, ale je to škoda, myslím si, že i tomu možná tomu samotnému utkání by to pak prospělo. Na to můj míra mi přijde, že se s tou situací dodává velice dobře, že třeba první půlce byl určitě nejlepší na hřišti, tak nedávalo jsem na sobě znát nějaké zklamání. Já už jsem to říkal několikrát, tady tím dotazy míří tady tím směrem často. Mojmír prostě, ten kluk je úplně čistý, prostě má rád fotbal, hraje fotbal, jako bych řekl, s velkou láskou, s velkým srdcem, takže a má rád Sigmu Olomouc. Takže si myslím, že teďka samozřejmě určitý dílčí zklamání, asi v něm nějaký bude, ale ten hráč prostě pracuje jak v tréninku, tak v zápase na 100% a ukazuje to v těch zápasech, že pro nás určitě na jaře bude velmi platný hráč. Denis Kramář je použitelný už pro Ačko nebo jenom pro Bčko? Z tohohle pohledu si myslím, že tam vlastně neproběhla žádná aklimatizace toho hra. Teď myslím na ty podmínky jako počasí, ale teď myslím na ty nároky naše. Takže to bude chtít nějaký čas na to, aby my jsme si ho trošku na něho šáhli v tréninku. Ono něco jiného je vidět toho hráče v zápase, v soupeře, za Opavu a něco jiného pak, když s ním můžeme denodenně pracovat, takže teďka jsme spolu i v tomhle duchu vlastně mluvili, že pro mě tenhle minimálně ten první měsíc je spíš doba, kdy si na toho hráče trošku šáhneme, seznámíme ho s těma principama, s těma nárokama, který máme na tu hru, dostane to vytížení zejména v tom teďka i v těch zápasech Bčka a uvidíme směrem dál, ale samozřejmě jsme toho hráče brali sem s tím, že bude hrát nebo respektive že bude v kádru Ačka a že bude nastupovat do budoucna. Nechme na Český rozhlas. Vy jste zmínil ten terén, jaký třeba byl pokyny v poločase, protože ta Chomelnice už byla v závěru za první půle, tak co jste si v tom měli tady? Tak je to strašně složitý. Já mám prostě pocit, že já nevím, jestli bylo Slovácko líp obutý. Prostě byli schopni daleko líp jako manévrovat na tom druhý poločas. A i bych řekl, i tou jednoduchostí prostě natáhli ty balony daleko dál než my. To znamená, dostávali nás pod tlak, jako vlastně víceméně my jsme pořád byli v pozici, kdy museli hlavičkovat naši stopeři a my, když jsme dali delší balon, tak vždycky to bylo do hlavičkovali jako střední záložníci, takže ten pokyn byl samozřejmě jednoduchost a bezpečnost a ono se to ukázalo, protože hned, tuším, že první situace, hned jsme chtěli rozehrát a už nám to tam odskočilo, už to nešlo. Denis vlastně Ventura, který je spíš herní typ, tak taky tam hodně těch situací chtěl jakoby hrát a on to fakt je složitý, protože logicky Slovácko mělo jako velký elán do toho druhého poločasu, chtělo to zvrátit na svoji stranu a i v rámci těch úplně nekomfortních podmínek prostě ono to nešlo. No. Takže myslím si, že ty pokyny byly asi stejný. Prostě hrát jednoduše, hrát bezpečně, uhrát něco nahoře, vlastně dostat se jednoduše na tu soupeřovou polovinu a tam až pak hrát. Jakoby, jo. A my jsme pak si hodně zahrávali i na té obrané polovině. Takže tam ty zápasy Slovácku Olomouc jsou strašně vyrovnaný. Málo gólů, s trenérem se znáte, že jste vzájemně přištění. Jak to berete vy, tyhle zápasy jsou pro vás jako prestižnější třeba, nebo je to takový, že víte, co můžete čekat a soupeř od vás a potom těch málo gólů a takhle. Tak já si v první řadě myslím, že Slovácko na nás velmi dobře umí, že prostě takový ten charakter hry Slovácka, ta agresivita, velký tlak na druhý balón prostě, takže že to je soupeř velmi nepříjemný, což neukazuje jenom v těch zápasech proti nám, ale dlouhodobě i v lize. A za druhý přesně ty faktory, co říkáte. Já si myslím, že tam hraje i tu roli takový to té vzájemné znalosti toho, jak asi ten soupeř přemýšlí. Jsme taky dlouho jako kalkulovali nad tím, jak to Martin jako postaví směrem k nám. Nakonec se to víceméně potvrdilo. Úplně jsme nečekali, že nebude samozřejmě Petr Žila s Vechetou, ale tam jsou asi zřejmě zdravotní problémy. A myslím si, že to je to, že se známe, že tam je taková ta motivace, ten apel na ty hráče, na to plnění těch základních povinností, jedna věc, a druhá věc, si myslím, že ty mužstva prostě jsou organizovaný, jsou dobře organizovaný, tím pádem ti soupeři, nebo ty útoční hráči si vypracovávají daleko méně situací třeba než v těch jiných zápasech.